jste vedli 2-0 a si čekáte tu otázku na, to, na ten obrat, co na to říkáte? Tak co na to říkám? Dostali jsme, nebo dostali se na koni, na koně, bych řekl, příbramskou rukou, kterou viděl akorát rozhodčí, ale to ať si každý vyhodnotí a samozřejmě potom my jsme to nezvládli, no. Podělali jsme se a místo, aby jsme odvážili 3 body, které jsme si měli na stavu 2-0 v klidu pohlídat, nebo v klidu prostě pohlídat si je, tak máme 0, jedeme jak s praskaním, přijezme za Blbce, no. A čím to je doma z těch hlavou 4 góly, teďko 3 góly, příbram? Nevím, no, tak dneska penalta, standardka, tam odražený balon, střela, gól dostáváme hodně, no, takže já si myslím, že z té hry šance neměli, ale prostě dostali jsme 2 góly ze standardky, v podstatě 3 a to je špatné. Napadalo si by zastavu 2-0, že byste to ještě mohli pustit? Tak na to vůbec ani nemyslíte, no, prostě já si myslím, že si to v klidu pohlídáme, podržíme balón, samozřejmě hned byla penalta a už to jelo, no, už to jelo a domácí byli na koních a my jsme to nezastavili.